Hello there, tady Hrezilor, známe hru.cz a já vás všechny miluju. Děkuju vám za 500 odběratelů, které jsme přesáhli ve středu. Ano, je pondělí, já o tom vím, ale já měl nehorázně práce s přípravou nových videí a ano, měl jsem to natočený, tu reakci, nebo poděkování, co dělám teďka. Ale bohužel jsem idiot a smazal jsem si to. A tak to dělám znova, po několika dnech. A hlavně jsem si chtěl odpočinout, pokecat s kamarádama. A musím říct, kanál se má teďka výborně. Když se takhle podíváme, YouTube Studio, prosím, zobraz se. Takhle. Jsme přesně na 500 odběratelích. Někdo dal subscribe pryč, bylo tam 501. To nechám takhle dát. Bylo tam 501, ale to vůbec nevadí. Je to jeden. Výborně, počet shlédnutí je vyšší než obvykle. Protože tohle short má momentálně, když se to takhle podíváme, má 1300 zhlídnutí, jeden komentář, 30 lajků. To je oproti ostatním Star Warsovým shortům dvojnásobek, což je boží. Ale o to tady nejde. Já fakt děkuju za těch 500 odběratelů. Tohle není speciál. Jo, abyste věděli, tohle není speciál za 500 odběratelů. Protože ten teprve teď přijde. Proč dělám tohle video? Protože si vás chci na to zeptat. Jelikož 500 speciál je něco většího než speciál za 400, za 300, za 200. Je to prostě půlka tisícovky toho, z čeho chci dosáhnout. Já nechci kanál, který má 100 000 odběratelů, 50 000 odběratelů. Prostě milion, to by bylo pro mě jako pěkný, ale přitom strašný, protože ta práce s tím. Ale tady jde o to. Napište do komentářů, jaký chcete speciál za 500 odběratelů. Mám tady dva návrhy. Jeden, uděláme něco ve hře, třeba Minecraft zase, jako vždycky. Nebo prostě, nevím. Číslo dva, že vám ukážu zákulisí, jak to tady vypadá, jak vypadá natáčení, prostě tour po, když to řeknu, blbě studiu, nebo prostě pro zákulisí dáme hru. Možnost číslo třetí, se na to vykašlem a prostě pojedem dál. Takže je to na vás. Do komentářů pište třeba děkuju a číslo 1 až 3. Nebo napište samotný váš návrh. Komentář, který do příštího týdne, neboli do 15. dubna, což je přesně za týden, komentář, který dostane srdíčko, to se bude dít. Počít s tím, pokud se to vyjde, ten speciál vyjde o další týden později. Budete informováni na YouTube Karta Komunita, tam můžete psát, nebo já tam můžu psát a vy můžete psát o to. Já děkuju a uvidíme se u dalšího videa. Čau.